Budem se sem muset nějak vejít, protože já mám pocit, že vy všichni z ITGček, tak jste nějaký hrozně velcí, jak to děláte? Nevím no, fakt nevím. Každopádně já tě tady vítám, jak se ti zatím daří v turnaji? Tak první zápas, to jsem hrál za Chelsea, tak jsem deklasoval de facto soupeře 8-0. Pak se mi nepovedl, prohrál jsem 4-1, tak jsem si vzal Real a smolně jsem ještě remízoval 4-4. No. Jak se ti daří, nebo teda první otázka vlastně, hraješ i online turné? Tak snažím se hrát občas na Top Gamingu. No. Jak vidíš ten rozdíl mezi tím hrát doma a hrát tady takhle na offlineu v cizím prostředí a celkově mezi lidma? Ne, tak určitě mám rád lanky, to je něco jako s pokrem, prostě online a live, to se nedá srovnávat. Vidíš nějak ty emoce tady větší než doma? Tak samozřejmě. Tak, já se tě zeptám, jaký je tvůj oblíbený tým ve hře a jaký je tvůj oblíbený tým v Reálu? Tak Real. V Reálu je to Real. Ano, je to tak a hlavně Sparta ještě. A říkal jsi, že dneska si hrál za Chelsea, proč to? Hrál jsem za Chelsea, protože má ďábelský útok, no. OK, tak jo. Já se tě ještě zeptám, jak se cítíš dneska na umístění? Myslíš, že třeba jdeš až na bednu, nebo myslíš, že to rovnou vyhráš celý? Tak byl bych upřímně nespokojený, kdybych to nevyhrál. Wow, tak tohle bylo tak hezky řečený, tak jako skromně, jako byl bych lehce nespokojený, kdybych to nevyhrál. Každopádně my ti budeme přát hodně štěstí, jak tobě, tak určitě celému Iron Team Gaming. Děkuji za rozhovor a ještě jsem teda dostal třetího člověka na rozhovor, a to je Maxa.